Vidíte u dalšího videa, dnes tady mám pro vás dalších 10 nahodných balíčků, ale tentokrát to bude fotbal, takže tady máme několik balíčků. E, vybral jsem nejrůznější druhý, jediný, Mačetex, tady mám dva balíčky, jinak budeme mít hromadu různých sérií, všechno si představíme, ale tak podobně jako v hokeji, tak i ve fotbale bych se vás chtěl zeptat, jaký balíček byste si chtěli otevřít příště? Máte nějakou oblíbenou sérii, tak případně napište kterou, nějaký ročník třeba, tak napište a já příště balíček můžu zařadit. Chtěl bych to tak nějak rozjet podobně, jak to máme v hokeji, tak jsem si říkal, že bych jsem chtěl podobně i ve fotbale. A co teda tady máme? Takže máme nejnovější Match Atex, takže budeme mít dva balíčky, nějaké zamíchat, to nemáme hnedka po sobě. Suprová série, dá se tam najít víceméně všechno. Dále tady máme Prismky, roční 23-24 Premier League, samozřejmě Premier League nejvíc sledují, takže máme tady docela dost Premier League anglické ligy, je to retail balíček, dále tady máme tady ten Fat Pack a to je teda FIFA, score 23-24, takže tady může být i kartička Lamina Jamala, FIFA je rozdíl ten, že tam jsou i kartičky reprezentace, Dál pak tady máme selectky 2023. Gabča otevíral celý hobbybox tady na kanále a tady nevím, jestli to je přesně napsaný. Podle mě by to mělo být opět retail balíček. Pak tady máme Tops Chrome 2324, kde opět může být Lamin Jamal. Samozřejmě nováčko z kartička ho podepsaná a tak dále. Toto je hobby balíček. Pak tady máme Top Superstar, výborná série, můžou být zde limitky, taktéž i podepsané kartičky, tady tu série mám moc rád. Pak máme další Fat dalších 25 kartiček a ty 2324 Donras, opět FIFA. A pak máme Adrenaline XL nejnovější 2025. A finální si necháme Top Class opět nejnovější 2024, kde budou jedny z nejlepších týmů a i reprezentací. Takže balíček jsem nějak zamíchal, začneme teda Match Attack 24 2425. Tak v Match Attack máme, tady jsou první dvě kartičky otočené po každé, myslím, že i tři občas bývají. Joško Guardiol, Shaiby, Šerky, Bakayoko, Ilmas, Madison, Zomr, Saka, a pak tady máme otočený, vezmeme ze zadu, máme tady tu Blue Crystal Lazio, Club badge, pak klasický Club badge máme PSV Eindhoven a finální dvě kartičky máme Vintage Vibe Legends a to je Canavaro. A z Manchester City máme Trophy Triumph Erling Haaland s trofejí vítěze Ligy mistrů. To je pěkná karta. Co je tady ten design těch vítězů z jsou úplně parádní. Tak a pokročíme Top Class ročník 2024. Tak Top Class, ty už jsem nějakou dobu neotevíral. Tady máme Stones za reprezentaci Anglie. Balogun na New Sensation. Otočená karta Winner. A tu máme Lucas Hernandez. Pak máme další insertku. Rainbow Master. Carlos Augusto. Pak máme Max Power a to je Choselu. Pak máme ještě řadovky a to je Giller, Chuameny a Alvarez. Tak a jdeme na Fitpack skoreček. budeme mít celých 30 kartiček, ročník 23, 24 a je to teda FIFA. A měl být tady nějaký laser paralelky, možná tady budeme mít nějaký šance. Můžu tady být dokonce i podpisovky Signatures, které jsou teda Gold Black, limitované ze 199 až 1. Jinak se zde dívám, že jsou pak ještě nějaký purple a black, limitované 15 až 1. Takže uvidíme nějaký laser paralelky, co nám zadaří. Tak pěkně tlustý balíček, karty jsou otočený. Takže tady máme Barella, Itálie, Lavel z reprezentace USA, Tak tady je Sobosly, Koman, Trap, Gwon Kim. A Gindoan máme na tady té laser paralelce, ta nebude limitovaná. To bude nějaká ta jedna z těch základních a moc pěkný design. Takže z Barcelonu. Pak tady máme Pedri, další Barcelona. Pulisic, Pafundy na ruky. Bellingham na řadovce, taky dobrý. Lozano, Kaisedo, Ebimbi. A pak tady máme insertku, to je Breakthrough. Can. Takže pěkná insertka Breakthrough z Juventusu. Pak tady máme další Keepers a to je Courtois z Realu Madrid. Bonou. Enrik, rukíčko, dobrý nováček, jestli se nepadl teďka přistoupil do Realu Madrid. Lami na rukíčku, no tak paráda. Takže na nováčky máme hodně velké štěstí. Pak tady máme ještě Casemiro, Saka, Zakagny a Horan. Opět z americké reprezentace na paralelce, takže Lindsay. Pak máme Gitze, Rodry, vítězství Ballon d'Or, Tio Hernandez, Ferran Torres, Rice a Raspador je Předposlední a Griezmann máme poslední kartičku. Pokud nevíte, Anton Griezmann je taky velký sběratel kartiček, takže ho sleduju na Instagramu a občas vidíte, vidět, jak on tam loupá kartičky nebo tak, takže to mě přijde strašně super, takže Anton Griezmann. Pokračujeme Top Superstars, ročník 23, 24. Superstars, máme tady tu žlutou a te Bastony. A máme Limitku Varela na Nováčkovské, to je 99. 89 z 99, tak to máme super štěstí. To je Ultra Rare Nováčkovská, tak super, i Limitka. Pak ještě máme Pedryho na Show Tak máme tu variantku žlutou, tato je ta klasická, kde máte uh, takovou portrétku a pak když je na hřišti, tak to je variantka, to je Pedro. Na zelené máme ještě Griezmana, taky dobrý, Ankomon, Pak máme Nováčkovskou žlutou, Bueno. Kvarskélia a Čukunzi. Tak zatím balíčky nejsou vůbec špatný, pokračujeme Adrena XL FIFA 365 2025. Máme Olympic Marseille, takže Club Badge. Golden Bowler, tak ten neskutečný. skutečný. Florian Wirtz, tohle je fakt pecka, takže výborný hráč na tretom hodně vzácným insertu. Myslím, že to je celý box, a tam byla jedna, možná dvě maximálně, takže to je pecka, balíčko Florian Wirtz na Titan nebo Titán, Bremer, Mkhitaryan, Klaus a máme z Real Madrid Militau. Tak pokročil dál, prizomky, ročník 23, 24, čtyři kartičky a jak jsem říkal, retail balíček. Tak tady máme Kujmares, mám kartu zezadu, zadu, pak tady ještě Havertz a finální kartičku, protože budeme base balíček, to je Louis Potter. Takže bohužel čtyři base kartičky, myslím, že tady ani nebylo rukýčko, to je docela škoda. A pokračujeme druhý má Match nejnovější roční 2425. To jako pět otočený kartičky, tam máme dvě. Vlahovič, Nkunku, Upamecano, González, Sučič, Trend Alexander Arnold, paráda, toho myslím nemám, nejsem si úplně jistý, ale myslím, že se to vydá hromadu balíčků a že se mě vytáhnout, takže to si dám bokem, uvidím. Barkola, Sule, a pak tady ještě máme na Heritage, Baranecia z Juventusu Captain Danilo, a finální dvě kartičky máme Vintage Vibes, Legends, Ronaldo, samozřejmě ten brazilský, ještě v PSV, a finální máme Rodrigo, Real Madrid, to je takový ten speciální foilová kartička 23-24 winner Champions League. A pokročujeme do Ruskama opět FIFA, roční 23-24, budeme mít zde 25 kartiček a máme šanci na nějaký Diamond a Pink Diamond paralelky. My tady máme nějaké limity, můžou být limitované až z 25. Takže můžeme Base Diamond, Base Pink Diamond, ty Pink budou nejspíš z 25. Dívám se, jo, je tady nějaký Signature Series Pink takže je tady šanci na podpisovku, dokonce i Kabumku zde můžeme vytáhnout a Night Moves, což jsou dva super short printy. Kabumku mám, na ní mám tady ta Alexander Arnolda, super zácní kartičky. Zúčastnil jsem se v nějakých group kde se otevřelo několik caseů a myslím, že byla jedna na dva casey v průměru, takže to pokud jde vytáhnout zde, tak to by chtěl vidět ty šance. Jdeme na to. Tak, a tady začínáme pěkně. Mousalach z Liverpoolu. Teda otočený, doufám, že nebudou všemi směry kartičky. Majan, Alex Morgan. Vypadá to, že budou pak tady Alvarez, Ramos, Jack Grillish, Ginter. Proč každá druhá bude otočena. Martinelli, Adán na ruky, Goncalves, Paulinho, Edwards, Echeverry na ruky, Lanzini, Simon. A tady máme Bisek na rated ruky, tady to je Diamond, to je super. To se docela povedlo z Interu Milan. Bisek, to se mi dost líbí, rated druhý, super. Pak tady máme Optik a to je Emiliano Martinez, což znamená, že je pochromovaná tady kartička pevnější. Pak máme ještě Rafael Leau, tak je Optik. Další Optik nováček, to je Weverton. A pak máme dokonce na Silver, takže byl dvakrát za sebou. Takže Silver paralelka, nebo v ní myslím Hall of Optik, takže to jsou Holoprism, Weverton na ruky, pěkná trefa. Pak tady máme Net Marvels a to je Bukayo Saka. Jsou hodně dobrý, takže Net Marvels se mi hodně líbí. Takové komiksové insertky. Pak tady máme Rookies a to je Arda Giller, taky pěkná trefa. Myslím, že se až tolik nehraje v letošní sezóně. což jsem měl možnost vidět nějaký zápas, tak jsem moc neviděl, ale strašně šikovný borec. Pak tady máme Celebration a to je Manchester United. A říkám si, že to není nějaká červená paralelka, možná to jenom prostě v týmové barvě. A pak tady máme ještě rating druhý a, tu je a to je šajby a pafundy. Takže další rating druhý, které máme za Itálii. A pokročíme s má Premier League, to máme ročník 22-23. Tak pět kartiček. Tady máme Odegaard, vezmeme asi zeru, ne, tak máme nějakou červenou, takže pojedeme postupně. Pak tady máme Ederson. Sanchez. Solanky ten už týká v Tottenhamu. A pak máme červenou a to vypadá na field level. To je ta horizontální a na ní je. Luis Sinistera, je na To Takže tady máme field level prism, to bude nějaká red wave pravděpodobně. Z Leeds United. A finální balíček máme Top Scrum, Hobby. 23, 24, samozřejmě může být nějaká podpisovka, limitka, uvidíme, pojďme na to. To v chromkách, máme Adiemi. bych vzal asi zezadu, na rukíčku máme Miramon. Pak je tady... Asi dva hity, tak to vypadá nějakou foilovou. To je Hernandez, to vypadá refraktorku, to je docela pěkný, a pak máme nějakou modrou. Shooting Stars, a to je Adiemi. Takže Adiemi na Shooting Stars. Seasons Best, pěkná insertka, taková foilovější s míčema. A pak máme teda ještě i refraktorku. Ty refraktorky jsou docela fajn. Máme napsaný refraktor, tož dobrý hráč, Del Hernandez z AC Milan. Pokaždé se snažím poskádat nějakou duhu z těch Top Chrome, to je pecka. A tady to máte, to bylo 10 náhodných fotbalových balíčků. Měli jsme tady několik řadovek, z toho jednu kartičku do sbírky, Trent Alexander Arnold na Match Attacks nejnovějších. A pak jsme tady měli nějaké naše hity, tak jenom v rychlosti proletím. Na Shooting Stars, Adiemi, Hernandez na Refraktorce, na trté červené jsme měli Sinistera, pak jsme tady měli nějaké Rated Pafundy a Shybry. Dále pak jsme tady měli Celebrations, Manchester United, Ned Marvel, Saka, Heritage byl Barcea, Dále pak Rodrigo, na trte foilové, Vintage Vibes Legends Ronaldo, Titan, byl Bremer, Bueno na žluté, Rováčkovská, Griezmann na zelené, na žluté Pedro, Bastony taky na žluté a pak jsme tady měli Lindsay Horan, na trte Laser paralelce, na insertu keeper jsme měli Courtois, pak jsme tady měli Breakthrough a to je Ken, Ginduan na dalším Laseru, takže byly dvě Laser paralelky ve skorečkách, Rainbow Master, byl Augusto, Winner Hernandez, pak tady máme Balogun na New Sensation, Trophy Triumph Enek Holland, Vintage Vibe Legends Cannavaro a Lazio Řím, Club Badge, na trité Crystal, to by byl nějak jedna ku 4 balíčkům, se měl možnost vidět. No a naše asi největší hity, tak jsme tady měli z Donruskách Optik, Nováčkovská, Holokartička, Weverton, pak jsme měli na rated druký na tady diamond, myslím, že by to měl být diamond, Dělat takový diamanty bisek, docela pěkná trefa, the z Arda Gilera, na golden bowler Florian Wirtz, no a pak dva top nováčci, Hendrik a Lamin na nováčkovských kartičkách, a pak jsme měli i jednu limitku, to je Varela, taky nováčkovská kartička, ta je limitovaná 89 z 99. A to bylo pro Za mě super balíčky, myslím, že jsme povedli hodně dobrý trefy, hlavně jako Golden Bowlers taky nevytahuje po každé z FIFA 365 a Lamina Jamala taky, co jsme měli možnost to ty nejrůznější boxy 23, 24, tak jeho nováčkovské karty taky nejsou po každé. A pak samozřejmě ještě limitka ze Superstars, která taky není po každé, samozřejmě nebyl žádný podpis nebo tak, ale myslím, že jako hodně slušné balíčky. Takže mi určitě dejte vědět do komentů, jaký balíčky bychom si měli příště, jakou sérii máte třeba rádi nebo nějaký ročník a je případně příště zařadím. Takže to bylo pro doufám, že tady to video líp a uvidíme se příště. Čau.